Čus lidi, já vás vítám u dalšího videa. A jsem tady s Filipem, pozdrav. A dneska to budou tipy sjíždění schodů. Takže tak. Level 0. Teď level normál. Level pro. Jo, a kdybyste nevěděli, tak to bylo i jakože rychlejší, jo, ať pak to není to. Level God. OK, takže teď budou větší schody. Takže tak. Level 0 bude teď. Pojď. Teď level normál. Teď level pro. Level pro. Takže zase zrychlení schodu, jo. A teď bude poslední a to je level God. Takže toto by bylo vše z této videjka, takže zanechte like a odběr a zatím čau.